Hej, to bude asi dobrý film na to. Uvnitř. Je tu někde hajzl prdelí. Myslím, že to bude někde hajzl prdelí. Je to někde hajzl prdelí. Jo, tady, do prdele. Tak pojď řídit, jdeme na to, ne? Dělej. No, tady je tvoje nový auto. Co budeš řídit? Tohle je fakt dobrý. Počkej, já se musím tam sednout. To bude nejlíp. Takže první trošku zpátky. Co, meleš? Prostě musíš trošku zařadit, chápeš, ne? Jo, chápu. No, tak teďka se rozjeď. O, auto! Ty jsi idiot. No, ty seš. Dobrý, jeď. Hele, AI. Jo, já neřídím. Tyhle, tak co děláš? Hele, nedělej. Dobře. Radši se koukej na řízení. Ano. Jo, a počkej, trošku měř tu rychlost. Hej, ty buzerante. No, nevadí. No, takže máš nějakou hulku? Ne. Fajn. Uspěl. No, tady teďka si musíš vyzkoušet. Co? Ty Ačko. OK, to bude dobrý. No, tak já si to jenom zapíšu. Dělej. A nedělám. No, já si myslím, že asi na tom výkon je to dobrý, ale myslím, že nejseš tak dobrý jako já, ale tak jestli si myslíš, tak asi jo, no. No, takže myslím si, že je to dobrý, ale nevím, jestli to bude hodně dobrý, takže nevím, jestli ti dám ten průkaz, nebo jo. Jestli to vůbec, počkej. Kde jsi? Co to kurva? Dostanu ten průkaz? Jeď do prdele.